Přítomnost zeleně a stromů ve městě či obci významně ovlivňuje nejen životní prostředí, estetiku daného místa, ale také lidskou psychiku. Prázdný prostor zkrátka na člověka působí jinak než ten plný zeleně. Strom s více než stoletou historií mají také Tvrdonice. Místní okrašlovací spolek se zasadil o to, aby se stal součástí ankety Strom roku. A lípa u obrázku se dostala mezi 12 finalistů. Na dnešní den jsme připravili akci, která má za úkol vlastně prezentovat a seznámit místní občany s nominací lípy obrázku do soutěže Strom roku 2017. Je to renovovaná soutěž, která se snaží zpropagovat staré stromy. Konkrétně ta lípa u obrázku má historii takovou, že vlastně u ní se zastavovali poutníci, když se vraceli ze svatých míst, a když se u té lípy zastavili, tak většinou se tam oblékli, občerstvili, protože oni vlastně, když se vraceli ze svatých míst, tak chodili bosí, neupravení, a teprve před vstupem do své domovské obce se oblékli, připravili a mířili do kostela ve vší parádě. Jakým způsobem by třeba naši diváci mohli podpořit anketu Strom roku 2017? Ve spolupráci s naším panem starostou a obcemi okolních obcí jsou archy k dispozici na obcí, v knihovnách, v některých obcích i na vybraných obchodech, ale také každý může svůj hlas poslat pomocí SMSky. Konkrétní pravidla nebo způsob, jak hlasovat, může najít na našich webových stránkách okrašlovacího spolku a nebo na webových stránkách pořádající nadace partnerství, to znamená najít si akci Strom roku a tam už dohledat jednotlivé informace. Pak taky ještě po obci dáváme různé letáky, kde se můžou seznámit zájemci se způsobem hlasování. Cílem nominace stromu do soutěže bylo upozornit na dominantu obce, kterou lípa u obrázku bezesporu je. Podařilo se nám, že lípa zaujala i odbornou komisi soutěže Strom roku 2017. Dostali jsme se mezi 12 finalistů a z těchto 12 finalistů bude následně vybírat veřejnost Strom roku. Výběr probíhá pomocí zasílání SMS-ek nebo podpisy na podpisové archy. Kromě toho taky tady vlastně prezentujeme fotografie, které vznikly 18. května, kdy přijeli k nám do Tvrdonic zástupci soutěže nadace partnerství, která vlastně tuto celou akci zaštiťuje. Fotografie provedl profesionální fotograf Marek Olbřimek. Této akce se zúčastnili i sedmáci základní školy Tvrdonice. Kromě toho také ještě jsme pozvali místní občany na promítání filmu. To jsou filmy, které jsme sehnali z různých archivů. Dneska konkrétně promítáme filmy, které jsme získali z České televize Brno. Jsou to filmy, které jsou z roku 1968 až do roku 1988. Tyto filmy jsme různě zastříhali a promítáme jako takovou doprovodnou kulisu k dnešní akci. Putovní výstava představila 12 finalistů soutěže a jejich příběhy. Úvodní slovo pronesl Leoš Doskočil společně s místním starostou Zdeňkem Tesaříkem. A pozůstali tady po těch našich předcích si určitě zaslouží nejenom teda tu prezentaci, ale tak, jak a dá se říct vlastně zásluhou toho impulzu, toho okrašlovacího spolku. Okrašlovací spolek využil této slavnostní příležitosti také k tomu, aby zde poslední červencovou sobotu uvedl do života novou mapu tvrdoňských památek. Činnost okrašlovacího spolku byla ve Tvrdonicích obnovena v roce 2010 a od té doby plynule navázla na původní, velmi pestré aktivity. V současné době jsme se hlavně orientovali na opravu hmotných památek, konkrétně drobné sakrální architektury. Například v minulém roce se nám podařilo sehnat poměrně velkou částku na opravu soch před kostelem. Jednalo se o dotaci z Ministerstva zemědělství, která hradila 75% všech nákladů. To byla taky naše asi jedna z největších akcí, pohybilo se to kolem 500 000. A pomocí této akce jsme opravili pietu před kostelem svatého Josefa a Kalvárii.
Některé z těchto soch byly obzvláště ve špatném stavu, takže bylo to vlastně v nejvyšším čase potřeby záchrany, ale taky se nám podařilo obnovit další památky, jako jsou kříže, které vlastně zmizely a zůstaly jenom torza, třeba litinové torza, které a pomník, teda ty kamenné postavce jsme museli znovu vyrobit, zhotovit a vlastně umístit znovu do intravilánu obce. A dále náš oprašovací spolek se snaží prezentovat nějakou historii obce, a to prostřednictvím přednášek, dále výstavou fotografií. Snažíme se tak dvakrát do roka vždycky pořádat nějakou výstavu fotografií. Pokud vás příběh Tvrdoňské Lípy zaujal, můžete se svým hlasováním do soutěže zapojit až do 15. září, kdy se soutěž uzavírá.